Já jsem se chtěla na něco zeptat, jaká jsou vlastně pravidla hry pro efektivní práci z domova? Mnoho firm má nastavená ty pravidla formou směrnic. Řeší ochranu zdraví při práci, ale nemají nastavená pravidla hry v té podobě, kdy člověk má začít pracovat, kdy má skončit, jak rychle má odpovědět na mail. Ta měkká manažerská pravidla. Pro manažery je v tom velká výzva. Plánovat a komunikovat. Musí home office jinak než v běžném pracovním provozu. Děkuji.